Tak já zapínám mikrofon a my jsme teda ready. Já se teda zeptám mého sparring partnera Dolíka, jestli je ready taky. Já jsem ready. Perfektní, takže já teda rovnou řeknu, že jdeme do další partie. Bude hrát teda krátce proti Milanemu s tím, že balíky už máme. Je to teda, pro Milaného to je Warlock, Warrior a Mage a pro Kracefa Hunter, Mage a Priest. Takže já potom teda klukům říct, jak to odpálej. Jo, a ukážeš mi pak jenom ještě jednou. Jo. Máš je tam. Takže Melane, Warlock, War, Mage. A Hunter, Mage, Priest. Dobrý, díky. Mhm. Tak, a já se teď zeptám. Krasev, kdo to je? To je dobrá otázka. Nevím já co. Protože sám nevím. A myslím si, že můžeme být třeba hodně příjemně překvapení tím, kdo to vlastně je. Můžeme typovat, své no. Kvality. Rank 10, těžko říct, to může znamenat úplně cokoliv, že jo? Přesně tak. Jo, Sila má taky rank 13, takže prostě jako neznamená nic, že jo? Xy má rank 20, a je koukám. Tak. A jdeme teda do první partie, s tím je to až jednu to zopakujeme, takže Milane jsme říkali, že má co? Warlocka, Vara a... Mage. Jo, já mám Kracefa. A Kracef má Hunter, Mage a Priesta. Mm-hmm. Takový docela zajímavý line-up je teda upřímně, jako dost nestandardní bych skoro řekl. Zase na tu českou scénu. Jakmile v něčem je Priest, jak je to nestandardní prostě. Jo, jakoby v rámci těch českých turnajů, kdy prostě my fakt vidíme Priesta jednou za tyjo, buchvě dlouhou dobu. To je fakt no, a... že ten Priest není nějak oblíbený mezi českými hráči. Je teda samozřejmě pár lidí, kteří se naprosto užívají, jako je třeba Prayer nebo Scruffy. Ale to jsou spíš takové výjimky. Hmm. V každém případě jakoby těch variací je tady poměrně málo. Na té české scéně víc vidíme Droida, který jsme teda dneska taky moc jako neviděli upřímně. A můžeme se akorát dohadovat nad tím, co vidíme. Já si myslím, že Droida nevidíme z jednoho důvodu. A to je právě to, že všichni teďka hrajou to Demon Zoo, proti kterému ten Droid prostě má hodně těžký časy. Úplně to jako nefunguje no. Tak, Milan teda vidíme podle těch prvních karet, že hraje úplně jakoby typickýho handlocka, že jo? A co je zajímavý na Krasefově, tak je tam zaráží ten Clockwork nám v té ruce. No, tam já ještě jenom si ti dovolím trošku oponovat. Když se podíváš na Malého roku, já jsem teda chvilku sledoval, co to vůbec je za kartu, ale on hraje Ozu. Což je rozhodně nestandardní aha, karta. Ok, to jsem nějak nezaregistroval. Jinak samozřejmě... Tak asi to je proti Grim Patronům, že jo? Jako víme, k čemu to je, že jo? Jednoznačně. Tab do 14 životů proti plnímu stolu, to je docela, teda, to je balls play. Tak takový koule nemá ani... na české scéně nikdo. A teďko říct, co chceme jako vidět, no? Unleash the Hounds? Spíš ne. Přece jenom stejně ten trade by byl hrozně neefektivní. No a 12 HP. Melane, má tam taunt nebo nemá? Nemá, že jo? On sice má Moltena. Ale... No jinak jako... jeho ruka je nic moc. Je v háji. No není v háji, healbot. Healbot a trade. Ten healbot. No ale příští kolo prostě stejně přijde. Stejně přijde o ty HPčka, který si říká na healy. Tady je trade do freezing. O jedno kolo. Trade do freezing trapy a vrátit si healbota zpátky. Takže on by ho musel takový tradeovat, ale ten healbot potom stojí 7, že jo? Ale samozřejmě je další otázka, jestli to bude freezing trapa. Tak to je věc další, jako no. A pak je tam ještě jedna varianta, to je zahrát ten Mortar Coil na to, co vypadne z toho pavouka. Což ten nakonec neskočil. A Kracefově tam spadla explosiv trepa, takže to explosiva. je ten Hunter, kterýho teďko vydáme tolik na tom ledru, že se hrajou dvě freezingy a jedna explosiva. Pravděpodobně, samozřejmě. Ten Clockwork no mě tam pořád jako trošku zaráží. Nicméně, pořád může jít Kracef face úplně v klidem. Ten Clockwork no se přece hrával hodně v té éře toho face huntera, tam ten Clockwork no byl. A je možný, že tady to je opravdu typický Face Hunter s tím, že má hraje jednu nestandardní freezing trapu. Všem teďka si myslím, že v celku pěkně přichází Shadowflame, který vlastně vyřeší kompletně celý board. Ještě navíc s Mortal Coilou, díky kterým si lízne další kartu. Takový mega top deck. A to není vůbec špatný pro něj. To je strašně dobrý, protože on se může díky tomu zahrát v dalším kole
jak draka, tak ještě případně tu ouzu, kdyby náhodou chtěl. Ale co je důležitější, on bude moc hrát toho Molten Gianta, jediný co potřebuje nějaký taunter. A dokonce dva Molten Gianty. A teďka skoro stojí za zvážení, jestli by se nejpatilo tam hodit boom a právě kvůli třeba freezing trapy a tak podobně. No já bych se skoro většinou možná bál těch psů. Je teda pravda, že dva obrovský 8-8 Gianti. To je docela brutální. Eagle Hrombou. A teďko asi přijde ke slovu ta Ouza. Marka je teda hodně. Bolzy je to 33% na trefu. Po první a po druhý. A je to tam, wow. A to je dost důležitý, protože to je o damage víc. Pro Kracefa z toho jednoho psa, který díky tomu přežije. A ani nehraje Eagle Hrombou, on prostě jenom the face. No. Přichází Sludge Belcher. Ten by mohl pomoct. No, i tak problém samozřejmě teďka je ta freezinga. Ta je opravdu hodně nepříjemná a strašně zbrzdí Melemiho. No a když položí to Belcher, tak je to lethal, ne? Když se položí Belcher... Ne, není, promiň. Není. Aha, Ouzas. Ten Belcher ochrání. To se musí zkrátce smát nad tím lukem, co má na ruce. Ale v každém případě je to pořád hrozně špatný. Jako takhle, ono to je easy, mladému jako přijde Tělaxus, že jo? No, jasně. A vyhraje to, jo. Jako, to je prostě S. A pak už se ta hra jenom poveze. Jinak máme tady informace z chatu, že prej Ouzu začal hrát jako handlockově Trump a od té doby ji hrají všichni. Jo, takže možná, že to je něco, co jsme úplně jakoby nezaregistrovali. V každém případě dává to smysl. Proč ne? Určitě. Grim Patron combo hraje hromadu zbraní. Warrior klasické hraje hromadu zbraní. OK. No, tak přijde Jarax. Nepřichází Jarax. Tím pádem Melane prohrává 0-1. A Kracev teda se svým Hunterem ukořistil první výhru. Dobře, tím pádem Kracevovi mažeme Huntera. Kdyby se chápal to zhodil, jak tady v těch mezipauzách vždycky jako koušu oříšky, jo? Mereme dělá hrozně moc jako jídla před sebe, takže já jako se tady snažím žrát a komentovat do toho. Tak to naprosto chápu, protože já v průběhu jsem tady taky teda snědl čínu, ačkoliv jak to jim v průběhu, tak mám těsný hlad a snědl bych klidně ještě jednu tu čínu. Vřela doporučuju všem, kteří se koukají, tak udělat to samý. Kracev teda bere si jiný balíček, zatímco Melané zůstává s tím handlockem. A Kracev má, podle toho co vidíme, tak klasickýho mechmága, že jo. Bagdavej má velmi dobrou ruku. Velmi dobrou ruku. Jsem jakoby zvědavý, jestli tady uvidíme nějaký. Já jsem? Rychlejší start, možná, že bych išel, možná bych to i nechal, kdybych šel NOM, Warper, Tank, a akorát některý, co to trošku kazí, tak je ten, jak se to jmenuje, Mortar Coila, to kazí. Tak no. Tam, já jsem zvědavý na jednu věc, my vidíme, že Kracev hraje takový ty typický ledý deky, jako je Facehunter a Mechmage, ale on tam pak má Priesta, což většinou, jak jsme řešili, Priest je většinou kontrolní, že? Samozřejmě můžeme narazit, už jsem potkal třeba takový kombinace, jako byl Mech Priest, který má taky něco do sebe. A já jsem teda zvědavý, jestli Kracev si udrží takový to, tu svůj agresivní, ten svůj agresivní styl, nebo jestli opravdu to bude nějaký kontrolní Priest. Tak to je to naprosto jasný watcher ve druhém kole, který de facto říká, hele, tak jak je to, buď to zatantuju, nebo to budu silencovat, anebo ti to odpálím Shadow Flame. Teďko nejsem si jistý, jestli bych takhle jakoby agresivně hrál, protože bych se fakt bál něčeho. A možná, že by tam mohl přijít ten Scientist místo toho. Nicméně teďko to je otázka, jestli se teďko Melena rozhodne to odpálit, anebo to akorát zatauntuje. To se přiznám, že ani já nevím, co bych tady teďko takhle dělal přesně. Taky jsem nad tím přemýšlel, jestli přijde ten taunt, nebo jestli nepřijde vůbec nic. Protože on si to může nechat přesně na ten Shadow Flame, že jo? Tak Blast Mage. Pálí a tohle je dost důležitý, protože teďko Melana nemá co strčit do ty Shadow Flamey. A jak víte, když to nemáte kam strčit, tak je to fakt problém. A teďko asi pravděpodobně dorazí akorát Belcher s Coinou. Oh jejka, tak tohle byl zase memoár, tyjo. Když to nemáte kam strčit, to já fakt... Já mám zase sexismus, já to nemůžu ovládat. V každém případě teďko Melane má hrozně málo životu a myslím, že to fakt odpálit měl.
Je to trošku smutný. Samozřejmě Melan to zahrál správně, nedá se očekávat, že by Mechmage tradil takhle do té 4-5. Samozřejmě výjimka je přesně tady ta situace, která nastala. Bohužel pro Melaneho, díky bohu pro Kracefa, mu to opravdu vyšlo krásně. A je tady zajímavý, že Melan jenom nastrkává tohle u teba. Hrozně zvláštní. Ale zase. Ono to dává smysl. Protože... No. Protože a jelikož... Wow, tohle je zajímavý, že netradil, tím pádem může teďka přijít ten Shadow Flame. No on teďko to odpálí a umře, že jo? Takhle, on položí Molten Gianta, dá mu za 5, odpálí to a v dalším kole... Takhle, když ten umře v dalším kole, tak to má velmi blízko, že jo? To je pravda. Je fakt, že nemá zatím žádný heal. Možná přijde tak, Fireball. Tak schválně, jestli přijde Fireball? Přijde Fireball. Wow. Tak tomu si říká... Takže Kracef random... vyhrává s druhým agrem proti Handlockovi, což je teda docela smutná story. Pro Melaneho samozřejmě. Určitě. Kracef musí být nadšený. Kracefovi to vyšlo opravdu neskutečným způsobem. No a teďka přijde teda ten Priest, na kterýho já jsem opravdu zvědavý. Mech Priest? To jsem je zvědavý. Je to možný. Samozřejmě není to jistý, že to bude Mech Priest nebo něco prvního, může to být agresivní Priest, nemusí, může to být... Vlastně když si vzpomenu, tak tehdy jsem hrával midrangeový Priest, že jo? To bylo s Undertakerem a tak. Hrál jsem, jestli se tomu dá říkat midrange, to bylo těžký agro, že jo? No, jasně no. Jo, to bylo prostě těžký agro s některýma jakoby doplňkama, co hrál Priest, jako je Power Word Shield a tak dále. Ale je zase proto, že tenkrát ještě nebyly karty jako je Light of Denaru, který taky dokážu být velmi agresivní. A Melan to zkouší po třetí s tím Handlockem. Ono to je logická volba, protože ten Priest přece jenom má těžký časy, jak ty si vlastně zmiňoval, pokud se nehraje minimálně na Light Bomb a spíš dvě, tak ten Handlock u toho Priesta útluče. Máme tady velice vzdělaný chat, kde tady někteří hráči, pardon diváci, přirovnávají Kracefa k Siru Christianovi z Intellix 3 Master, který, já teda abych to jako vysvětlil těm, kteří to neviděli, tak Sir Christian byl hráč, který přetáhnul na balík na scénu tři balíky, Mech Shamana, Zoo a ještě Mech Mága a ze všema třema dokázal být jako velmi vysoko a to už může vypadnout až v top 4. Taky jo, tam někde. Top 8, top 4, každopádně se prostě probojoval s tím strašně daleko, prošel s tím vlastně přes kvalifikaci a ukázal, že ty deky prostě na tu scénu patří a že jsou silný sami o sobě. Bagdavej, teda to, co má Kracef na ruce, tak to je noční mura každého Handlooka, protože ty dva Shadow War Dead, to je fakt jako tragický. To je prostě de facto, znamená, je... nehraješ Gianty. Přesně tak, tam jediná výhoda je samozřejmě, že ten Handlook hraje 4 ty Gianty a ty Shadow War Dead jsou pouze dva. Tak jako tak to není vůbec příjemný. Melane se v klidu čeká na další kolo na Mortal Coilu, kde si bude moct líznout další kartu a ještě navíc položit toho Gianta. Teďko to může tradovat, no může položit Okenai a Light of Naru. To je vlastně pravda, on to může v klidu vytradit. Mě by zajímalo, jestli to je ten Priest, ve kterém se hrajou zombice. Protože pak, co jsem si všimnul, tak velmi, velmi oblíbená strategie Priestu proti Handlockům je taková, že ty si vlastně držíš to combo zombičou, Aukhanai Soul Priest Circle of Healing. Z toho důvodu, že ten Priest to nečeká, dostane vlastně instantně 12 damage, což je vlastně to největší, co tady ten Priest může vyplodit z ruky. A kolem toho hodně rádi ty Priesty hrajou. Tady je zajímavý, že de facto se Kracef jakoby naskočil do Shadow Flamey, ale on se teď tolik nenaskočil, že jo? Protože on musí ještě mít ten jeden damage, ale Melana ho má a tu koilu zahraje. Přesně tak, Melana nemá kam spěchat, Handlock je známý tím, že čím větší nebo čím vyšší kolo, tím je na tom Handlock líp. Balance chosen, takže vypadá to, že to akorát Kracefovi fakt nepřišlo. Vypadá to tak. Že to bude ten agresivní balík, který hraje gibliny, takový ty dva trojky ve steltu. To hraje samozřejmě kleričky, které jsme jednu viděli. Wow, to je opravdu hodně smolná ruka, samozřejmě až na ty Shadow War Dead. Absolutně strašlivý. Tohle je správný shield podle mě, to se mi líbí, protože on díky tomu se potřebuje dostat k nějakým rozumným kartám. A další kolo přijde asi...
Lord Molten Core. Je to otázka, já jsem nad tím zrovna přemýšlel, jestli tam přiběhne Boom anebo Ragnaros. Tak jako tak, Melané si na ruce drží Big Game Hunterem. No a tady to dost možná vypadá, že spíš než Lord Ragnaros nebo Dr. Boom, tak přiběhne Shadow War Death a co pak? No on musí to Hraga zahrát. On má 66% dobrý outcome, takže to je jako ta play je správná. Problém je v tom, že když se netrefí, tak na místě prohrál. Jo. To je pravda. Ale on nemá jakoby co lepšího hrát. Může zahrát Doktora Booma a doufat, že obě dvě ty bomby trefí 4. A nebo prostě jít takhle. A teďko Drak anebo Giant. Giant, krásně. Wow. Myslím si, že Kracev musel něco obětovat RNG bohu, protože to, jak mu to nejenom chodí, ale zároveň jak mu RNG prostě sází to, co přesně potřebuje, to je naprosto neuvěřitelné. Já mám pocit, že dneska je to, že dneska asi kupovalo Envy v bundlu s nějakýma dalšíma hráčema nějaký RNG paket od boha, jo. Nalomí na ty imploze teda, jo, kde to bylo hodně, hodně vtipný. Nicméně teď, když se teda podíváme na stůl, tak co s tím, Dr. Boom a Shrinkmeister? Těžko říct, je tam i samozřejmě varianta toho Shrinkmeistera s tím Shadow Wardem, teda Shadow Madnessem. No, ale Shadow Warded použité i na Emperora. Když vím, že tam jsou ještě dva Gianti. Těžko říct, no, tohle je opravdu složitá situace. Rozhodně nechat Handlockovi Emperora je špatná volba, protože Handlock je přesně ten typ decku, který z toho těží úplně maximálním způsobem. Ale Kracev to riskuje a doufá, že Dr. Boom mu pomůže nějak řešit situaci. Tak, Melada má na ruce dokonce i nějaký ten plošnej clear, takže když tam teďko položí toho Loteba, on by dokonce teďko mohl hrát v klidu i tu Shadow Flame, kdyby se mu do toho chtělo. Wow. A tohle to je hodně to bolsy. Je brutální. Kdyby teďka tak přišla Kracefovi ta Okenai, tak si myslím, že Mladé prohrál. Spíš než Okenai, tak ta, jak se to jmenuje, Lightbomba? Jo, já samozřejmě se teďka vrátím zpátky, on zahrál tohle teba, že jo? Jo, to je vlastně takže pravda. On by to neměl jakoby jak aktivovat, tím pádem to bylo naprosto korektní. Je to, teda wow. je to hodně prostě velká play, ale korektní play. Takže teď je otázka, co jako nám ukáže, co nám ukážou bomby. Protože Kracev umřel prostě. Že bomby by tady to mohly ještě vyřešit nějakým způsobem. A to je asi to jediný. Že vidíme, že teda levá bomba mizí. Tak. A teďka on může vlastně zahrát. No, jasně, to nemůže. Ty vogi, tohle je fakt mazec. Tohle je pro něj tak strašně nepříjemná situace. Já si skoro myslím, že on bude nucený zahrát Shadow Madness. Ukrát si 2-3 a zavidím 4-2. No, měl to udělat asi. Ale ono reálně to je fakt jedno, ježišmarja. Takový bomby. Doslova. Tím pádem Melade má na stole 18 damage a teda vyhrává svoji první partii, tuším. Říkám to správně. Je to vlastně třetí partie s těmi handlockem a teďko se teda konečně už jakoby Melanemu podařilo něco vyhrát. Myslím, že mu zůstává Warrior a Mage a krátce si bere zpátky tohohle prísta a doufá, že mu to přijde líp, že jo? Než určitě. Teďko. Já jsem teda fakt hodně zvědavý, jestli přijde Warrior nebo Mage. No, tam ještě třeba taky je zajímavý, že my můžeme typovat, že to je ten Grim Patron, což je předpokladatelný, ale to taky nemusí být pravda. Protože pokud vím, tak dokud si vlastně poprvé nepiknou tu klásu, tak vlastně víme jenom klásu a nevíme deck, že jo? Přesně tak. A vypadá to na civku v Grim Patron? Grim Patron tech, kde teda on hraje i právě toho ghoula šílenýho. Jako teda, to není dobrý odhadovat ze 4, ale co to je za balík, jo? Taky to může být kontrolní Warrior s jedním ghoulem na chuť. A je to battle rage na chuť. To samozřejmě může být, ale ta ruka je hrozná. Vlastně to chce jako tradovat všechno. Tak.
No. Tak teď jsem zvědavý, co tam teda dorazí, já jsem to nesledoval. Jo, Wyrwind a z dvě zbraně. Mhm. No, myslím si, že pro Melanoho to je vcelku solidní start. Přece jenom toho klerika se může zbavit díky té zbrani. A jak vidíme, Kracev prostě nemá zatím žádnou úplně na další kola. Já si myslím, že chceš kdykoliv dávat v prvním kole klerika proti Variorovi. To jak je... víme, tak Varior má 100% šance na to mít v ruce nějakou zbraň. A většinou to bývá ta sekera, takže tohle je veliký problém. A Kracev má zase krásnou ruku, 6-7. To je opravdu hodně špatný. Druhý klerik, myslím si, že ten asi zahraný už nebude. Každopádně Melane teda poděkoval trošičku ironicky za to, že tam toho klerika dal. A to z toho důvodu přesně jak říkal teďka Cloud, že to není úplně dobrá play. Takže Melane má zase spoustu času si v pohodě tam poskládat celý svoje pexeso. A pak na ně možná i vyhraje. Kultista, ten je teďko velmi dobrý, ale bylo by ještě lepší, kdyby měl Kracev na ruce ty kladičky dvě. Protože pak měl krásný follow-up. Teďka on totiž přijde, že jo? Protože když ho tam nastřelí, tak ho rozbije Melana sekerou. To je pravda, no. Což asi nechceš, no. Bohužel... Co jinýho s tím člověk chce dělat, že jo? Jestli si to ještě to jedno kolo podřet... Je fakt, že jako Kracev se zatím nemá moc extra čeho bát. On, kdyby si teďka nechal dát ten damage, tak ho to zase tolik netrápí. Na druhou stranu asi potřebuješ nějakým způsobem dostat pryč tu zbraň a tak podobně. Tak další armor se přichází, který teda traduje a docela krásně stabilizuje ten stůl. Mind Control, taky absolutně mrtvá karta, ještě hodně kol. Tohle je opravdu hodně smolný. Je vidět, že teda krásně teďka uvažuje o tom klerikovi, který potenciálně by mohl mít nějakou value tím, že Melene nemá jak vytradit. Ale vidíme, že Melene se drží na ruce zbraň, tím pádem bude mít minimální problém se to zdvojit. Ještě to jako jenom tak vzpomenu, že Krasovi dorazila ta mind kontrola. To je asi jako fakticky pokuda za to, že hrajete agra, jo? Když mu to přijde takhle strašně špatně. Takže v každém případě, pokud Melane nezačne něco dělat rychle, tak by to Krasov měl vyhrát na to, že má na ruce vlastně všechny high costové karty, co má. A tohle je zajímavost. Kdyby to kolo pasnul a další kolo hrál až tu Priestessu, tak má připravený Loteba na případný další komba. On navíc si může vlastně ukrást, že jo, příští kolo toho tu kabalšedu, přes kabalšedu Priestessu 1-4 a Novorosmita, což je pro ně nějaký dobrý. Sludge byla čero logická volba. On by si sice měl nemohl teďka líznout dvě karty přes Battle Rage, ale samozřejmě zbraň mu dává potenciál, že si lízne mnohem víc. Wow! Bobulátor. Tak už konečně víme, co hraje za toho prísta, že jo? Je to ten príst, který hraje dvakrát Shadow Madness, dvakrát Kabalku, jednoho až dva Shrinkmeistry a jednoho Bobulátora, kdy právě vy bobulujete většinou tyhle ty karty, jako je třeba Belcher, a případně Kabal Shadow Priestu, nebo to, co si ukradnete, protože cokoliv je lepší za 6 než Kabal Shadow Priestessa, že jo? Přesně a, tak, no. A těch variací a těch kar, jakoby těch, to jsem chtěl říct, no od na těch variací vlastně nekonečně mnoho, že jo? Určitě, protože vlastně přes Shadow Madness si člověk může ukrást hromadu věcí a ten rekomobulátor prostě to změní a je to vaše. Což vlastně byla jedna z takových věcí, která se začala hrát po tom, co vlastně přišlo rozšíření GVG v Priestovi, že se přesně hrál toto kombo Shadow Menacer Combobulator a kolikrát z toho byly opravdu zajímavé momentky. Tak. No a Melane vytahuje prvního patrona, posiluje ho Wyrwindem. A co si budeme nalhávat, Krace zatím nemá absolutně žádný řešení, jak se s tím vypořádat. Jo, já jsem stále, že si nechá tam Whirlwind, takže teďko to je od top decku Light Bomby, která teda nepřišla. Která nepřichází. A já teďko teda se nejsem jistý, že bych se to dokázal dostat. Doctor Boom podle mě není úplně dobrý nápad. Lotep a Heal taky by to jako vyřešili a tohle je fakt průser. To je mazec. Battle Rage ještě za 4, tyjo, to je hrozně moc.
Doliky, pamatuje si, jak vypadala Battle Rage před tímhletím? Ne. Ona totiž počítala, to jsem hrál já, když začala beta, tak Battle Rage stála taky dvě, ale dávala ty karty za všechny damaged miniony. Jo, charaktery. Takhle. Takže si zahrála Whirlwind, pak se zdal Battle Rage, ale zdal jsi prostě 5 až 10 karet prostě a vyhrál. To bylo strašný. To byla první karta, která se vlastně nerfovala v takový tý starší betě. To bylo strašlivý. Mám takový tak osvět, že dokonce se stala, jedna, tyjo. Já jsem slyšel, co si o strašně brutální Roguně. Že to bylo naprosto hrozný. A tak Roguna, tak to je brutální dneska. Tak jasně, ale prostě, že byla nějak úplně hrozně OP, úplně strašným způsobem. Wow, ta bomba. Ta bomba. A teďka druhá bomba, chvilka napětí. Zastřelený Virtual to asi až tolik nemrzí. Ten obrovský board, který si tam Melana vytvořil, to prostě s tím těžko něco udělá, pokud nepřijde bomba. Ale je bomba nepřichází. Pořád tam nepřichází, otázka jestli samozřejmě krátce vhraje. A Belcher podle mě toho moc nedělá. A já si troufnu tvrdit, že tohle je lítu. Protože tam bude hromada minionů, hromada patronů. Melane si nějaký patrony rozstřelí, potom tam zahraje... Může vlastně si rozstřelit dva a zahrát komandera druhýho berserkra, Whirlwind, a tím naprosto vyhrává. Je to úplně jedno, kolik damage nebo HPček má, protože tohle je prostě brutální. Tak ještě teda person commander jako dorazit může, ale Melana vidí, že na ně nemá místo na ty patrony, takže on teďko může vytradovat dva patrony, pak dát Whirlwind a tím ještě úplně jakoby mega zvětší toho berserkra a vytáhne se další dva. Tak on vlastně se tam hodí druhýho berserkra, že jo, a zahraje Whirlwind a tím pádem má pojištěný. Jo, taky řešení. Protože to bude asi tak za 2 miliony damage. Wow. Tak teďka si užijeme takovou tu animaci, co dělá. Teď ho koncí dne, že já po 15 vteřinách si prohrál, jo? Až. Já jsem teda trošičku zvědavý, kam až se dostane ten první berserker, který už teďka má 15. Ty to neslyšíš, ale oni řvou Everwanga ten hír, i když nemají místo, jo? Takže... No, tak to je bomba. No, tak to byl slušný overkill, co si budeme povídat. Tak takhle? No. Takhle to vypadá, když zabijete někoho a ještě zabijete k tomu jako celou jeho rodinu a další dvě generace. Jo, takhle se vyvražduje jako doslova. No každopádně teda Melane srovnává na 2-2 a my tady máme finální matchup, který už víme 100% jistě, co bude. A je to Mage versus Priest. A teďka mě strašně zajímá, co to bude, protože jestli Melane hraje Freeze Maga, což je tak něco, co čekám, tak podle mě nemá krátce šance vyhrát. Priest proti Freeze Magovi, to je prostě snad 0%, jako. Nebo nějaký takový hrozný zápas. A je to tak, no. Je to Freeze Mage. No, tak tohle bude mazec. Takže by nám Rana ukázal z 0-2 na 3-2. Proč ne, že jo? Určitě, já si myslím, že Melane ty kvality na to má. A nemyslím si, že by to teďka nějakým způsobem dropnul. Samozřejmě Kracefovi to může přijít takovým způsobem, že Melane ho zničí. Ale Kracef má spíš takovou opravdu kontrolnější verzi. A problém toho bude, že Melane mu úplně nebude mít toho tolik co krásno. To nespíš o to, jak to zahraje z těho jeho healava. Jestli si bude schopný třeba ty Light of Dunaru pošetřit tak, aby se právě vyhnul tomu damage outputu po Alexstrasse a tak podobně. Já si rozhoduju, když jsme se třeba ještě bavili s Mirarem, když teda ještě hrál za ESU, tak přesně jsme se bavili o tom zápase jakoby Freeze Mage versus Priest. Kdy realisticky jsem se ptal, kdy to můžeš jakoby za Priesta vyhrát, a říkal mi něco jako, no dáš v prvním kole klerika a ve druhém kole dáš Coin Blade Master a Circle of Healing. Tak jasně. V ten moment jsi jakoby schopný to vyhrát, že ho prostě urašuješ na damage čistou. Jasně, ale jinak je to unreal. Jinak je to prostě jakoby téměř unreal, protože tam je spousta karet, které nedělají vůbec nic. Třeba Circle, tak ty reálně nedělají vůbec nic v tom zápase. Shrinkmeister, přesně jak vidíš, teďko je vtipný, že ten Shrinkmeister je ještě horší než normálně, protože kdyby si to zmenšil, tak nedostane tu kartu z toho.
Jo, ale ty jinak prostě s tím prístem stojíš a čumíš. Mm. Jo, a fakt jako doufá, že ti přijdou nějaký rozumný karty. Ano, my teďko vidíme jednu kartu, která je dobrá, to je Ragnaros. Ragnaros je schopnej ten zápas zvrátit. Nicméně my víme, že Ragnaros je schopný zvrátit úplně cokoliv. Jo, takže ono se tam dá jakoby udělat spousta věcí a možná, že Kracefovi se to podaří nějak vykouzlit. Už jsme dneska viděli spoustu zajímavých playů, že jo? Spoustu zajímavých situací. Karolinka, která dala 0-3 pokrovačovi, který se to bude podle mě brát tak jako 2 týdny. Potom, jak jsme viděli tu play těch Grim Patronů, že jo? To je taky prostě overkill jak blázen. Takže uvidíme. Ještě pak tady je pravda, že Lotep taky hodně pomáhá. To je fakt. On celkově jako má karty, které proti tomu Freesmagovi nejsou úplně špatně, jako je Lotep, Silva, která dokáže třeba zastavit Alexstrasu a tak podobně. Ale jinak třeba v tenhle moment je docela ztracený, protože jeho jediný outcome, jak se zbaví ty dva dvojky, tak je Soul Priestka s Light of the Naru. Ale to je přesně ta play, kterou člověk nechce hrát, protože ten Light of the Naru si chce pošetřit, co jen to bude. Aha. Další možnost je teda Coin Holinova, ale zase je to další heal, který je vlastně ztracený. Samotná okeny, tak to mi teda upřímně jako vůbec nenapadlo. A když už tak bych asi čekal něco jako Coin a ještě Light of the Naru. Na tu 2-2, ale Milanovi to strašně špatně přišlo. Přesně tak, já jsem čekal, až domluvíš, abych o tom mohl trošku porozprávat. To je hrůza. To je hrozný, jo. Protože Milan teďka vlastně absolutně přijde o tu value z Mad Scientisty. Protože Ice Barriery má obě na ruce a Ice Block má nahozený, takže i kdyby ho zabil, tak to nevytáhne žádnou secretu. Jo, takže já jako tady čtvrtokyně rozprávám o tom, jak to nemůže Priest vyhrát a teďko to se má nalízne tohle, jo. Jako, myslím, že v takovéto situaci se to dá asi úplně v pohodě vyhrát do toho Priesta. Protože vlastně Mla nemá co? Mla nemá akorát jeden farbol na clear nějakého většího minuna, nemá žádný mražení a Tondu. Zase na druhou stranu Milan nemá kam spěchat, protože Kracov taky zatím nemá pořádně co hrát. Tím pádem on prostě může být v klidu a i když mu nepřichází žádný card draw, tak on si tam může hrát to svoje. Ví, že ho ten Priest nezabije nějakým způsobem a může si počkat, až si přesto Tondu nalíže prostě další hromady fireballu. Tak teďko, co? Mě by zajímalo, jestli Kracov pochopil, co se právě teďko stalo. On zjistil, že teda nemá už žádnou secretu v balíku, tím pádem musel mít jednu na ruce, ale on neví, jestli hraje jednu nebo dvě Ice Barriery. To je pravda, to je samozřejmě další věc, která stojí za zvážení. Ačkoliv jako většina posledních Freesmagů hraje dvě, tak to ale nemusí být pravidlem. Bajderej, teď jenom tak jako prolitávám chat očima. Myslíš si, že hraje Kracev Kezana? To je dobrá otázka, já mám takový pocit, že jsme ho neviděli zatím. No, to je věc, která by se mohla rozhodnout ten matchup. Kezana je taky jedna z těch neskutečně moc game changing karet. Ale má i druhý efekt a to, že ve spoustě zápasů je naprosto zbytečná. Tak Emperor, který teďka přišel, by mohl toho docela hodně obrátit, protože tím pádem je schopný si Mladné zahrát další kolo. Antonidas, Frostbolt, protože to bude za 1, a Essence, která bude za 0, a tím pádem se dostat do ruky nějaký ten damage, který by pak mohl využít k tomu, aby tu partii vyhrál. Z tyhle tý pozice se to podle mě dá už teďko najednou zase jakoby dostávat na svoji stranu a hlavně má ještě v balíku mraky karet, který k tomu může použít. To je přesně tak. V tom balíku toho má ještě opravdu hodně. Přes Antonidas si toho může natáhat hromadu. A on, když bude chtít, tak ještě navíc si může jenom opravdu počkat s tím, že nemusí tak agresivně. Už stačí, když si jenom počká na to, až tam bude moct vyhodit toho Tandu a nechat si udělat třeba 6 těch fireballů. No to je hodně odvážná play teda v tom, že Kracev prostě exploruje s tou Okenai. A tady je právě vtipný to, že kdyby teďko se opravdu rozhodnul zahrát toho Antonidase, tak se nemá jak vyhýlovat a musel by to tradovat. Já si myslím, že Melanes si ještě počká, vypadá to, že to tak dopadne, protože si pinga svého ekolita, aby si nelíznul karty, nahodí si secretu a počká si ještě jedno kolo.
A to je docela pěkný, protože... Já myslím, že bych to kebalku chtěl... asi teďko nehrál. Asi ne, ale já jsem se zavěšel na tu věcí, že vlastně není moc cílů, kterých může potenciálně ukrást. Hmm. Tady si myslím, že byla trošičku chyba. Nebo takhle, já nevím, jestli to byla chyba, nebo jestli to byl záměr. On tím, že to zabil tou Auchenesl prískou, tak si to nastavil vlastně na range Flamestrike. Flamestrike, no. Akorát, že má 9 many, takže... Může to být třeba chtěný z toho důvodu, aby právě se mohl healovat, kdyby teďka přišla Alexstrasza. Těžko říct. A má tam pořád chodit ty secrety na ruku. Už nemá na výběr. Musí jít jako prostě yellow face. A jako ano, může teďko tradovat Ragnarose s tím, ale asi úplně nechce. Možná, že dokonce mohl tam dát i toho Talnose. Předtím. Určitě. Nicméně... Ten si myslím, že mohl dorazit. Ale on může přijít klidně prostě další kolo. Wow, já si myslím, že teďka to bude takový trošku race face. Abo odhadovat. Teda face race. Lotep. A nebo Sylvanas a Shadow Ward dead. A vezme si toho Anthony Desenas k sobě. To je taky pravda, tím pádem Ragnaros má volný pole působnosti. To by nebyla asi myslím špatná play, jo. Teda Claude, klap. Ano. No já ti tleskám. Klap, děkuji. Jakože jsi to vymyslel moc pěkně. Děkuji. Tak jsem kapitán Esuby, že jo? Jasně, tak samozřejmě. Já se omlouvám, že jsem vůbec jako se dovolil opomenout. To jako vůbec jako nemusíš zmiňovat takovýhle věci, že jo? To je vlastně naprosto jako obvious. Úplně jako základní playe, že jo? Jasně. Celý chat to už dávno vidí. Já to vím, ty bys to měl taky vegetulíku. Ale já jsem strašně špatný, takže bohužel. V pořádku, tak to nemusíš jako dál pokračovat v tom. A mě by teď jako zajímalo, co teda tady Kratos jako vymyslí, protože už pálí roupu a nechá tam toho Tondu. Já si myslím, že ještě zahraje ten Shadow Ward. Já už jsem slack. Ty jo, to by bylo hodně riskantní. Ale teda nechává Melaneho na poměrně málo HPčkách. No v každém případě pořád myslím, že to Melane vyhrává, ne? On dá teďko Fireball. Jasně, bude na 13. On se v dalším kole vyhýluje, jo, počkej, nevyhrává. Ale on má ještě jeden ten ice block, to znamená, že má ještě jedno kolo k dobru. No to jo, ale nemá damage. Potřebuje Frostball sríznout. Já si myslím, že tady udělal jednu menší chybu, že použil zrovna ten Fireball. On se nemůže healovat, teď má to Okenai. A jo, on se nemůže healovat. Jo, takže v hajzlu. Takže Mela nevyhrál prostě. Aj, ty kráso. No jo. Tak, Dolíku, vidíš, jak jsi dobrý se z toho všimnul. Wow. To je hustý. Tak tohle je opravdu nepříjemná prohra. Protože se vlastně zabil sám sebe. Jaký se člověk uvědomí a říká si, ježiš, já jsem takovej debil. Proč jsem to udělal? A tady už to ani není jak zvrátit. Tak na imunitu se reaguje špatně. Tak a Jaina se směje zpoza ledového království a říká Kracefovi: let it go, já tě zabiju svojí hrou. Dobrý, já už teda zpívat nebudu. Wow. Já se omlouvám, pokud jsem někomu zničil sluch, případně něco dalšího. V každém případě ta Mlana vyhrává a vyhrává teda 3-2. Krásný game changer. Perfektní 3 hry v řadě. No a přesně jak jsi říkal, výborný hráč. Rozhodně, myslím, že to se Milanu nedal přijít. Ale další věc, co si myslím, že je dobrý poznamenat, tak Kracev si myslím, že za celou dobu neudělal nějakou extra vážnou chybu. Myslím si, že se Kracev ukázal taky moc dobře. V hodně dobrý světle. Je pravda, že hrál takový ty deky, který komunita zrovna moc nemá v oblibě, jako je Faze Hunter a Mechmaid, ale během těch her si myslím, že jako to zahrál solidně. Rozhodně neudělal nějakou ostudu. Myslím si, že i tak jako, že teda chytil Melaneho a Melaneho nakonec porazil 3-2, tak to pravděpodobně není ostuda, protože se na streamu předvedl docela pěkně. No a já se jdu podívat, jak tak, vypadá promiň. Bracket. Já to tam jenom jako dokončím myšlenku. Já si myslím, že ta poslední hra byla jako hodně špatně zahraná. Nicméně, jo. Už jsme se o tom bavili,
Priest jakoby normálně má hodně špatný matchup proti Freezmágovi, takže prostě dopadlo to tak, jak jsme si jakoby řekli. Prohrál to. Koukám, že u tebe no. Čím dál tím větší tma. Zatím jo, jo. U nás to vypadá jakoby, u nás v Praze ještě elektřinu máme. A my teda budeme pokračovat a koukneme se na další zápas. Takže teďko vybírám já, co? No, asi je to na tobě, ale já se rozhodně podívám taky, kdo tam teda je. Jako hnedka na začátku je Stadion společně s někým, kdo se jmenuje SGC Mamut. Což nezní úplně špatně. Ale víš, co si myslím, že by se možná vyplatilo? Hele, vydrž, já se zeptám Xiho, jak to u nich vypadá. Ok, zeptej se. Protože je tady teoretická šance, že by tady byla bratrovražda v pohodě Xiho a Dojiho, který jsou oba dva z týmu IG. A bratrovraždy se sledují přece moc krásně. Přesně tak. Tak moment, já se zeptám Xiho, jak to u něj vypadá. Xi mě buď nemá ve friendlistu, anebo není online. Xi není nebo online. Nebo tě ignoruje. Tak buď vypadnul a vypnul to. Tím pádem postoupil Master a je tam teda Doji. Pak je tady ještě Raidy a někdo, kdo se jmenuje Ribo. A jinak Mirásek versus Matthewson. Což si myslím, že by jaký mohla být zajímavá partie. Každopádně si myslím teda, že ten Xi nějakým způsobem asi prohrál. Tím pádem, pokud bychom chtěli upravit další celý zápas, tak je tady ten Doji s tím Master. Počkat, tak se vlastně můžu zeptat do Gio, ten mi to tak, ještě bojí. Tak já teď jenom jakoby zmíním ten braket, abychom se trošku určitě, jakoby pochopili. Koukni na to a řekni své preference. V pátém kole je Maty Pardub, Sobis by Gamingu, potom ten Rybka, který tam už čeká asi tak hodinu a půl, a Karas. A všichni ostatní zatím bojují teda ještě ve čtvrtém kole, takže to ještě minimálně jako nějakou dobu hrát se bude. Ty jsi teda říkal koho? Dojiho? Dojino, já se ho zeptám. Já tak koukám, že ještě dopadlo. Stadion, že ještě jakoby hraje s Mamutem. Tak to je ta první, co jsem říkal, no, to by si myslím, že by jaký mohl být zajímavý. Tak, já čekám na Stadion, aby mi řekli, jaký mají stav teda v té hře. A neřekne mi ho evidentně. Tak, Stadion vede 1-0. Stadion vede 1-0, tak tím pádem si myslím, že se do toho můžeme pustit, protože to si myslím, že bude taky zajímavý. Ok. Jinak no, to je jedno. Dobrý. Tak, jdeme do hry. Jasně, do hry je kolo. Takže jdeme teda se podívat na zápas Stadiona proti SGC Mamutovi. A mě teda tady dost jako zajímá, jak to vypadá. Stadion teda vede 1-0. Takže to možná bude docela jako i rychle. A já se teda přidám Mamuta. Mamutko, takže to je určitě Slovák. Jasně. Je to tak? Jinak... Ano. Už vím, jak je to s tím Xim a tak. Tam nastala taková zajímavá situace. Že Xi s tím Masterem teda vyhrál, tím pádem měl hrát Xi proti do gymu. Aha. Ale Xi se rozhodl, že radši půjde na pivo a do gymu to nechal a Xi šel do hospody. To jo, takže to úplně, ten to řeš úplně krásně, ty jo, koukám. Úplně jako geniálně prostě. To se s tím jako nepere, ty jo, vůbec. Ne, vůbec ne. Tak samozřejmě to je pochopitelný, že jo, prostě jako hospoda, herstům, hospoda, herstům, hospoda, hospoda. Já jsem taky takhle jednou odešel ze streamu kvůli... Já si to radši pamatuju, pamatuješ to naše komentování, když jsme to radši utli, aby ty si mohl jít na týčka? No, neřešme to. Neřešme to, jsme profíci. Jo, samozřejmě, naprostý. Mamute, přidej si mě do hajzlu. Přidej si mě do hajzlu. Mamutko. Počkej, ty teda dostaneš fotku s žaludem v hajzlu.
Je ti jasný, že tě poslouchá 11 lidí na streamu. No vidíš, a určitě se hrozně baví. A jestli ne, tak se bavím aspoň já. To je řežba o slot na Landcraft, slot or risotto. Green to tady krásně komentoval v chatu. Green geniálně, tyjo. To já se fakt nestíhám divit, jako co lidi jsou schopní vymyslet za Niky. A když to vidím v tom chatu a teďka co si tě přidává za člověka a tak podobně. Což jako kreativita lidí v Nikách je naprosto neskutečná. Hele, Hunter Mage ještě má. Hunter Mage Warlock. Hunter Mage Warlock. No rozhodně jedno z toho už nemá, že jo? Aha. Když se jmenuje ten druhý člověk? To byl... Mamusko started new arena, what the f***? Dohrávej poslední, to znamená, že stadion vede 2-0, chápu to dobře? Vypadá to tak, no. Tak se zeptej, no to vlastně uvidíme, to stadion hraje, že o toho už si uvidíme, co... No jasně, to už jako nepotřebujeme jako dál asi. Jinak... Jenom pak mrkni určitě scénu na máme, Facebook, scénu je tam, máme. Je tam zajímavá informace. Aha. Takže stadion teda bere asi midrange Huntera proti mamutkovýmu. Bajově koukám, že mamut má legendary cardback. Takže to určitě taky nebude jakoby nějaký jen tak hráč. Minimálně jednou si tím pádem teda dostal do legendy. Mhm. Hele, už tě pozval, paráda. No vidím. OK, já tady tak jenom zopakuju tu informaci, kterou máme z režie. A dneska se to rozhodně nestihne. Vidím to tak, že semifinále vychází na kolem půlnoci. Takže myslím, když v kolem 10. dáte poslední zápas, tak to bude OK. Takže já bych to viděl, takže dáme ještě jeden nebo dva zápasy. Zjistíme, jak to pojede, protože vypadá to, že teda kluci jako jedou. Je to mě přijde, že to docela ocej pánu. No, tak je to zvláštní, co? Maexna! A ještě wow. Zlatá. Tak to je mazec. Tak to jsem krásný. Snad nikdy jsem neviděl zlatou Maexnu. Dokonce i Merita vedle mě řve, jak je to pěkný. Já jsem tím slyšel, no, že je naprosto nadšená. Tohle je zajímavá volba, protože hodit tam Nightjugglera, když vím, že hrozně jednoduše umře, tyjo. To je takový trošku nepříjemný. Ještě navíc, když tam přijde ta sekera. Válečná sekera, která rozhodně není zakopaná. Já tady ještě jenom zmíním takovou moji domněnku, jo. Máš tušení, co to je klan SGC? Ne, vůbec. Říká jako něco Storm Games klan? Mm-mm. To byli jednu čas nejlepší hráči Doty, asi na světě ne, ale v Evropě. Dokonce se kvalifikovali v Dotě na mezinárodní turnaj The International, kde hráli po $1,000,000 a teda je pravda, že vypadli prostě mezi prvníma, nicméně dostali se tam. Jo, což je docela jakoby luxusní záležitost. A mě docela zajímalo, jestli Mamutko je právě jakoby jeden z těch frajerů, anebo třeba hraje za SGC Hearthstone, protože já se přiznám, že to je jeden z nejstarších profesionálních jakoby herních týmů v Čechách vedle ESUBY. A pak snad vedle děravý kapsy RNS a dalších jakoby těch planů. A zajímalo by mě, jestli by se třeba nechtěl dostat jako na Hearthstone scénu. To by bylo určitě zajímavý, pokud by se objevil další takovýhle vlastně velký hráč, tak si myslím, že by to stalo za to. Tady je vidět, že teda stadion nemá tu ruku úplně optimální, má to hodně late gameový. Je to takový hodně suboptimální, bych řekl, jako. Silně je fakt, že prostě jeho další kola budou opravdu silný. Lowtap, Maexna, Boom. No to je hodně vtipný, že to mám po křivce a je to Lowtap, Maexna, Boom. Místo Maexna tam normálně bývá, co ten Emperor, že na štěstí. Ale Hunterovi. Ty jogi. Tady ještě jedna zajímavá věc. My už teďka vlastně víme, že Mamutko nehraje Grim Patrona, ale hraje toho starého opravdu kontrolního variora. Což si myslím, že je fakt super. Protože ten kontrolní varior opravdu z té mety bych skoro řekl až vymizel. Já tady doplním ten dotaz ve Mňouka.
Ano, samozřejmě, že z toho dneška bude záznam, bude to, uvidíte to na mém YouTubeovém kanále, případně vám, když tak dají moderátoři odkaz, kde to najdete. Tak. No. Tak co teď? Přijde, já jsem tě toliko asi předošel myšlenku, co jsem teď chtěl říct? Asi nic důležitýho, protože jo. Si to nepamatuju. Takže, vypadalo, že ta stadion nakonec chce jít po té křivce, jak jsme se v ní bavili. Lotep Max na Boom. Protože ještě tam byla variace, že dá Jugglera a Snake Trapu. A Karabeto asi nebylo úplně mana efektivní. Já krátka přemýšlím, že vlastně... Midrange teď. Hunter má v celku slušný winrate proti kontrolnímu Warriorovi. Ale zatím to teda vypadá spíš hodně dobře pro toho mamutka, pro toho kontrolního Warriora. Kazem Mystic ten rozhodně nic neřeší. Ta Maxna si myslím, že je fajn. Ačkoliv teda samozřejmě příštím kole v celku jednoduše umře, tak něco si vezme, nějaký ty resources. No ono to umírá jenom v případě, že položí Maidenku a vytraduje to ještě. Ne, neumírá to. No, on by tady musel hodně nepříjemný play a to je shield up, shield slam a všim bouchnout. Jo. A položit vlastně jedno trojku. Ale musí se toho zbavit, ta Maxna je fakt problematická, protože... Je to velký threat. Je fakt, že on se toho nemusí zbavovat jakoby teď hned. On může... On se toho může zbavit okolo později, protože by teďko mohl položit toho Acolyta. Aby z toho měl aspoň tu kartu. Nicméně teda vypadá to, že bere tu tvojí play, takže armor up, shield slam a trade. Jo, velmi nepříjemná tak. Play teda musím říct, velmi. Stálo ho to opravdu hodně, hodně. A ještě bohužel. O to nepříjemně, že jako přijde ten boom. Ovšem, jak se to vezme, že jo, ten boom sice je nepříjemný, navíc na něj mamutko nemá zatím žádné odpovědi. Ale pro mamutka to znamená dvě karty. A jinak ta mamutko tady nám hlásí, že to je bývalý hráč a terajší manažer. Takže zdravíme tady legendy československého herního prostředí. Protože jak se traduje, tak Slováci vždycky hráli Dotu, Warcrafty a všechny jakoby hry líp než Češi, že jo. No je teda vidět, že ten stadion ty dvě karty opravdu nechce dát a nahazuje se Auro Heimin, kterou samozřejmě zbavit se v tomhletom momentě bude hrozně obtížný. Pro mamutka to bude prostě hodně složitý vyřešit. To je ale hodně ballsy play, protože on vlastně se jako nechá dát minimálně za 8 do facey. Teďko ta slova má svoje opodstatnění podle mě. No ty jde spíš o to, jestli chceš hrát tu sovu, aby si nelízal karty, anebo aby tam teda nebyl ten Emperor, anebo jestli toho Emperora vytradit. Tohle je podle mě docela složitá situace pro stadiona. No, mě napadlo, Knaev Juggler sova, rozbít se od toho Emperora, vytáhnout dvě hyeny a z toho máš dva juggly. Yep. A pak dáš ještě, Scientistu a Snake Trapu. A máš na stole jakoby krásnou prezenci, protože jak se dostáváš dál a dál a ten Warrior má hrozně moc jakoby životů, tak podle mě nemůžeš s tím jakoby moc dělat. Nicméně vypadá to, že stadion to teda vidí jinak. Já jsem zvědavý, jestli se pokusí mamutka, jak to říct, vycasnit na to kombo Snake Trap Knife Juggler, nebo ne. Protože většinou ty hráči to prokouknou, v momentě, kdy přijde prostě trap a hnedka zní Knife Juggler, je to většinou tak obvious, že si toho všimnou. Wow, ovšem stadion se toho nebojí a nechává toho Emperora žít. Je pravda, že on teďka možná hraje takový trošku mind games s tím, že hele, prostě nahodil jsem ti tam freezing trapu, nemůžeš útočit a já tě pak zryptím. A ty si dovrať pěkně na ruku. No, jsem zvědavý, jak to prokoukne nebo neprokoukne. Takže. Tak teď už to vidí. Snake Trapa teda přišla, ale stadion z toho jako moc mít nebude, protože ten Whirlwind to dost těžce uklidí. A hlavně ještě bude mít z toho mamut jako docela těžký armor. Já teďka nad tím zrovna přemýšlím, jak to bude chtít zahrát.
Jasně. Trade, hodit tam Armor Smitha, Vervint, dost možná, a Armor Up. Ještě tam jest Armor Up, no. Takže si myslím, že se docela nahrabe. A on teď hlavně nemusí ani... Tam, a ještě další věc je to, že on je jakoby krytej, protože může další kolo hrát tu Alexstrasu. To je pravda. Má všechno, prostě se potřebuje. A ještě ty dvě majdenky, to už tako neřešíme, že vůbec. Ty teďka ještě nejzboustá hodně málo. Za 4 many taková hladu, to je moc příjemný. A tohle si myslím ale, že není vůbec špatná karta, co přišla. On teďka vlastně tím Ighorn Bowem může v klidu vyřešit toho Armor Smitha. Vytradí Emperora, nahodí asi mé scientistů pravděpodobně. A nebo Vuma. Vuma mu nevídeme na pokud bych hrát ten Ighorn Bow. Jo, máš pravdu. Ale on ho nemusí samozřejmě hrát, to je další varianta. Těch variací je tady poměrně dost pro stadion, si myslím. Pozor. Tak, vypadá to, že stadion to teda vidí jinak. Jasně, on totiž kalkuluje s tím, že má mamutko na ruce Gromaše, takže nechce se rozbíjet. Ale to bylo jenom jeden damage, to bylo 18. Teď to spíš vypadá, že přijde teda do hry ten boom. Ještě s tím Knife Jugglerem. Mě by zajímalo, jestli stadion něco propočítával, nebo jestli to zahrál takhle nějak z nějakého důvodu, nebo jen protože se mu prostě ta play líbila. Já si nemyslím, že stadion byl typ člověka, který by hrál jen protože mu to přijde dobrý. To asi ale ne. Má k tomu většinou odůvodnění. No v každém případě on teďka musí sundat toho booma, jinak prohrál, že jo? To je vlastně pravda, on potřebuje se dojízat ideálně k executu. Tak a teď se tam uvidí, co přijde. A kam padl bombem? Brawl. To je... Pozdě. A druhá karta. A další brawl! A tak, za 4 do faceu. Vypadá to, že Pexa se nehraje jenom Melané teda, dneska. To je docela nepříjemná situace pro mamutka, ale ta freezinga je taky hrozně dobrá. No, jak se to vezme, nechceš freezovat další armory. Je to takový 50-50, jako není to úplně špatný, ale freezovat něco, co ti dá armor. Nebo oponentovi respektive. Jsem zvědavý, jestli tam ještě přijde ten Mad Scientista, ale myslím si, že není důvodem zahrát. Jasně. No a teďka ale bohužel... No ne, bohužel. On nemusí ještě hrát ten Brawl, okay, takže může zahrát Alexstrasu. Takže vypadá to, že má v balíku ještě jednu freezingu. Vypadá to, že ano. Že jsme viděli vlastně akorát, co jsme viděli? Hady. A to celý. No, on taky, Je vidět, že stadion se teďka tím rozmýšlí. Protože pokud by se třeba mamutku nějakým způsobem podařilo zabít nejdřív toho Mad Scientistu v momentě, kdyby ještě byla nahozená Freezing Trapa, třeba díky pomocí zbraně, tak by vlastně ztratil value z toho Mad Scientisty. Co se teda aktuálně jakoby teďko může stát? On kdyby zahrál tu Freezing Trapu, tak mu vrátí na roku tu Majdenku a Alexstrasa jakoby přijde a to je vlastně celý, že jo? Takže on by mu v dalším kole musel dát za 15 damage. Každopádně tady to je docela brutální, protože on vlastně musí zahrát Alexstrasu a k tomu ještě Shield Block. Nebo respektive obráceně, nejdřív zahrát Shield Block, podívám se, co mi přijde, že jo, a je tam ta Alexstrasa. To je strašný. Jako, je strašně dobrý tím, myslím, že to je. No, jasně, rozumím. Každopádně to je fakt mazec. On teoreticky ještě může zkusit Brawl, co nejhorší si ho se může stát. Že přežije dům a to by prohrál. Tady mě trošičku udívá, že opravdu nejdřív si nešel pro ten shield block. Přece jenom jistota je jistota. Wow. A je to, kolik to je? 33%? 10, 15... On může vlastně hitnout, vytradit 5-5ku. Nahodit 50 na 50. 50 na 50. Tak, dáme a pánové 50 na 50 pro stadiona. Jestli jednou to je výhra nebo není. Není to tam. Není to ještě výhra, ještě si může leco stát. A hlavně mamutko má na ruce spoustu karet, který mu dají nějaký životy. A ten brawl je tam taky dost důležitý. Nejsem si tady jistý, jestli bych ho chtěl hrát teď. Já si myslím, že klidně můžeš, protože máš
protože máš přesně ty dva, to znamená, že když jeden ztratíš, to je jedna věc. A přijdeš buď o 7 nebo o 8 damage v příštím kole, což si myslím, že rozhodně. Ale jemu to nevychází, protože když tam zůstane jedno nebo druhý a dáš brawl a majdenku. Nedáš majdenku. Dáš shield block, že jo, a k tomu ještě armor up a jsi na 15 HPčka. No, tož vypadá, že jako není ta play, kterou tady vidí. Mám jde pro ten brawl. Tak to jsem teda zvědavý, co tam přijde. Ragnaros zůstává. Ajajaj, to je ten, co trošku víc bolí v tenhle moment. Nicméně, pořád není lethal. Jo, pak jsme se nepodívali, co tam spadlo, že jo? Ta freezinga tam je. Freezinga je tam. No. Takže, ještě pořád jakoby... Aaaa, další shield block! Takže vypadá to, že Slováci mají takovýho brnění, že ještě pořád dokážou jakoby se držet. Nicméně, tady tohle je docela dobrá situace pro mamutka. Já trošičku se udivuju, že nejdřív si nešel pro ten Cardro. No. Asi se dost jistý na ty play, který má Isera, tada nepřijde. A Slem. A to je přesně ono, proč si nejdřív měl jít pro Cardro. A myslím si, že teď si to bude pamatovat. Protože on tím letím prohrává. Příští kolo si myslím, že prohraje, ať bude chtít, nebo nebude chtít. Jo, armor už nemá. A kdo máš? Execute. A pozor. On může zahrát brawl, tím pádem mu z toho něco vypadne. Plácne, i kdyby to byl Ragnaros, tak to všechno zabíjí. Jo, on musí hrát brawl a čekat, co z toho přijde. A je mu jedno, co přijde, nebo není? Není mu to jedno, protože pokud by tam zůstal pavouk. Tyjo, tady by se možná vyplatilo zahrát armor up, shield slam do pavouka a pak až brawl. A pokud by tam zbyl Ragnaros i tak, tak prostě útočíš do face a hraješ execute. Tata play se mi líbí, ty potřebuješ hrát okolo všeho. Takže zahraješ to takhle a pak další kolo hraješ i seru a doufáš. Přesně tak. Takže slam. Teďko teda přichází ten, teďko ošla ten brawl hrát nemusí. Počkat, on teďko ho rád nemusel. Nemusel, no. On mohl eat face. Přesně, a dát execute. Teď to dopadlo wow. Teďko úplně stejně. Dopadlo, no. Výsledku, ano, výsledku vlastně použil zbytečně brawl. Pravda je taková, že vlastně stejně to vypadá, že je to buď a nebo. Spinner, ten taky spinner. Teďko neřeší nic. No teda tohleto dáme panové vypadáška na hodně dlouhou hru. Tam je jeden problém, a to, že nemůže zahrát tu Izeru. Ragnaros! Další 50-50! Wow. Tak wow. Schválně, kam to půjde teď? Tak co? A je to tam! Wow. Takže mamutko tato vyhrává! Tahle hra ještě jen tak neskončí. Nádherný. A teďka mě teda zajímalo, kolik to vlastně je teda, protože jestli jsem to pochopil správně, tak teda stadion vyhrál ze vším, co měl. To byl Mage a Warlock. A teďka mamutko vyhrál s Warriorem, takže... Shaman nebo Mage. Což teda... Ten Mage si myslím, že by teoreticky ještě mohl mít šanci. To samozřejmě jde o to, jaký to druh Mage, ale ten Shaman ten trošičku trpí. Na ty hunter. No. Nemám slov. To byla hra. Wow. Bylo to rozhodně zajímavý. Nemám vůbec slov. A je tady teda Shaman, wow, který Shaman, by proti tomu na tomu, proti tomu Hunterovi měl na tom být jako i celkem dobře. Ale on je to Mech Shaman, ty bágo. Sire no. Kristiano, my ti děkujeme za tento krásný a skvělý balík, který si ukázal celému světu. O, Cockmaster, to je ruka šampionů. Uvidíme něco, co se stalo Standovi Civkovi na Dreamhacku. Kde ve třetím nebo čtvrtém kole ho soupeř projel za 20 damage, nebo kolik to bylo? Za 18. Ale když se podíváš, tak podívej se na to, ten Rookbitter tam je. Ty bláho. A teďko uvidíme, jaký koule mamutko má, jestli tam dá to dát V, anebo Portals online.
teďka teda už mě taky sám čekám, co přijde. Pozor. Přichází Wii. Ta frizika teda bude hrozná. No, ne tak strašně, protože já... si může vrátit tu 3-2, že? Jo, vypadá to, že stadion to nechá náhodě a jde hrát Kilkoband, jo. A, ne, a pozor, ne. Companion. Tohle lepší. Je pravda, že tam všechno mu řeší tu situaci svý. Tohle byla skvělá. Si myslím, že je pro něj úplně nejlepší. Tak kamery jsme tady směli, protože tady nám přišlo prokletě špatné kuře. Což je docela jako těžký problém a jako nedělá to nic, no. To není úplně ončo. Ačkoliv mi nejme, já jsem třeba neviděl od stadiona Houndmastera, ale to ještě neznamená, že on nehraje. A tam by pak to kůře nabylo trošku jiných rozměrů. No, spíš je otázka, co teď? Jestli hrát tu Kill Command nebo ne? Ale ty Unleash Downs, myslím, že tady jsou dobrý, protože vlastně vyřeší kompletně ten board. Je to strašně dobrý, protože to má podpořený tím Liokem. A jako v situaci, když ve čtvrtém kole nemá Mechshaman board, tak myslím, že by to bylo úplně perfektní. Nicméně je pravda, že teda tady on se ty Unleashy nechává, my totiž neznáme celého decklist. Ono je taky pravda, že já když se nad tím zamyslím, tak on by dopadl tak, že by to bylo teďka úplně stejný, akorát ten Liok by měl 2-2. Když by tam dal psi. Já jsem si to počítal hnedka. Tak a cože tam přijde teďka? Druhý. Creeper a spinner a kuře. Proč ne? Creeper, spinner a kuře. Určitě. Pokud se teda samozřejmě... Jestli se stadion samozřejmě nebojí něčeho, jako je Lightning Storm. Ovšem tady pokud zahraje, že by zahrál Spinnera, Chicken, ne, přichází Haunted Creeper. A Freezingo. Já jako si myslím, co má v Mechamame Charge, nic, že jo? Takže myslím si, že nic. Takže on to je v pořádku. On tím pádem teďko se teda podívá Doomhammerem, jestli tam má něco. Explozivů. No tak a, se podívá víc, co tam má. Tím Warperem teda a teďko dá ten Doomhammer a půjde face. O. A nebo že by portály byly zase zpátky online. Vypadá to, že jsou. Tady prostě se nebude offline. Slashburst si myslím, že je krásný top deck z vršku, ten Slashburst Romojčka pomůže docela dost. Tady si myslím, že uvidíme, jak moc štěstí Mamutku bude mít na RNG v podobě, no, jak se jmenuje ten Bolt. Ještě jednou, prosím tě. Jak se jmenuje zadvěvany, ta sranda šamanovská, co dává 3 až 6. No, Krekl, teď má na ruce. Krekl, no jasně, no já jsem si nešlo, jak se to jmenuje, já s hrůnama jsem to nebudu přečíst. Jest takhle. Takže uvidíme, jak mu zafunguje Krekl. Správně teda nejdřív si nahazuje totem. Je to spell damage totem, krásně Mamutko. Jasně, dá Krekl a dá Meniona. Je to 75%, že to vyjde? A zrovna 25, to je nemilý. Tak tady, tady to je dost nepříjemný pro Mamutka, protože vlastně přišel o Meniona. A zároveň ještě stadionově jakoby jednoho navíc nechal. A stadion má teďko mraky variací, který může hrát. Může hrát psy. A explorovat s tím zbytkem. Může hrát taky high mainu. Protože v Mechshamanu se většinou hraje akorát jeden jediný hex. Takže taky se to jako dá zastavit velice špatně v tomhle balíku. A Mamutko už má předepsanou play, on bude hrát toho Booma další kolo. Takže kdyby teďko stadion nehrál ty psy, tak by měl určitě větší value do pozdější partie. Myslím, že teda volí tuhletu variaci a dá asi 2 damage do facey. Jo. Nicméně my se teda myslili jednu věc do líku a to je to, že Mamutko má ten... Jo, jasně, já tady se smačkám jí tlačítko, tak říkám overload. Úplně v pohodě, overload z... Z čeho to měl? Z toho Kreklu. Z toho Kreklu, ano. A přichází druhý před tím pádem, Dr. Boom ještě, jak si přesně říkal, že nebude mít value.
tak nakonec díky top decku a Leash the Hounds ten Tavadil tam ještě bude. Ale přijde ze strany Staryona Dr. Boom. Takže to skoro vypadá, že uvidíme Dr. Boom versus Dr. Boom. Mimochodem teda další věc, mám to zase trošičku smolně. Pozor. Pouze jenom jeden damage buff. Jasně. Bajdeme tady, ale... kolik má teďko mamutku? 10 na ruce. 10. Ano. Takže záleží na tom, jak kam dopadnou ty bomby. Já si upřímně myslím, že ale Staryon to nenechá náhodě. Myslím si, že to protraduje. Protože u toho šamana opravdu je hrozba, když se tam nechá takovýhle množství minionů. Že by to mohlo být dost velká zkáza. Skoro to vypadá, že Staryon se teďka bude dělat, přemýšlí nad tím, jak si co nejlíp udělat prostor pro to, aby si vysmunil co nejvíc psů. Protože rozhodně bude teďka pro ten trade potřebovat. Já ti řeknu takovou moji ideu, jo. Dáš, rozbij se pavouka v bombu, aby si nějaké víc targetů. Pak to potraduješ. Teprv. Vypadá to, že to dá... Jo, tak, stále by to krásně padlo tam, kam jakoby zrovna mělo. A teďko by asi chtěl hrát ty psy. A zahraje pak ještě kobru. A up. On teďko je totiž schopný krásně vytradovat právě booma za booma. Případně... Wow, případně... Eat face. Jo. A Staryon to nestihl odehrát. Nestihl to odehrát vůbec. Nestihl to odehrát, nezaútočil. O, tak to je hodně, hodně problematický. Ty bláho. No, to si myslím, že ho teďka trošku mrzí, že s tím čekal tak dlouho. No v každém případě teďko teda velice ztratil tempo, protože mamutko má teďko na bordu 14 damage. Mhm, což je ohromný množství. My trajíme, že ten rugbyter už je prý, tím pádem nemůže přijít druhej. Tak a Lotep, a já si myslím, že teďko toho rugbytera chceš hrát prostě. Ty nemůžeš čekat na nějaký taunt, teďko ještě záleží, jestli co tady vlastně padne, nepadne nic, a prostě dash face. Dash prostě face. Jako správný face hunter s tím Toomhammerem. Správný face shaman, přesně tak. Tady je otázka, jestli teoreticky Staryon může mít little. Kdyby mu přišla kill commanda, kolik bude stát? 8? Takže by měl 5. Jo. 7, 10, 16, 9, tím pádem nemůže vyhrát ani. Takže mamutko se chce jakoby chce Staryona překvapit tím, co zahraje dál. A Staryon teďko ví, že nemá Lidl. Takže musí tradovat. A musí teda tradovat úplně všechno. Mhm. Tím pádem teda mamutkovi bude chybět kolik? 4 damage, další kolo. Jo, přesně tak. A tady teďka pro Staryona to není úplně špatný, protože on vytradí přesně jako Lion Kinga. Zabije přes, nevím, jestli to je kobra? Je to kobra, no. Je to kobra. Takový velký hal. To je zahada. Ale je to fakt kobra. Užovka. Je to užovka. Užovka smrti, hele. Užovka smrti. Ne, od teďka je to užovka smrti prostě. A vůbec mě nezajímá nějaký jako věci, je to prostě užovka smrti. Ale to bude, že užovka smrti zabílo teba. Protože ho užuje. Bo co dělá užovka vlastně? No jasně, ona se plazí, že jo? Dává smysl. Ona se užije. Ona ho užije. Hele, tak teďka bomblobr. Sovu zabíjí. No. A pozor. To není úplně špatný. No, jako pořád žije. On pořád žije. Díky tomu tamto tému pořád žije. Přesně tak. A Staryon zatím nemá... Tak... Takže už hra Rockbiter teď. Je pravda, že... Teď to dává opravdu hodně smysl z toho důvodu, že už mu nebude vadit ani taunt, protože tam je obrovský, vlastně obrovská šance na to, že mu přijde nějaký spell, že jo. Aha. Tak, a teď jsem zvědavý, co Staryon mi přijde. Kezan, a ten mu nepomáhá. No, takže... Tím pádem... Mamutko vyhrál, a je to 2-2. A je to 2-2. Wow, nečekaný zra. Nečekaný.
Co je schopný udělat jedno blbý kladivo? O tom by nám mohl Tral a Mamutko vyprávět. Kladivo z houby. Tady to ještě počítá, jestli je schopný s tím něco udělat, ale vypadá to, že už to prostě nejde. Tady opravdu ne, no. Jedině, že z krále padlo něco neobvyklýho, jako třeba 3-3 medvě s tankem. Ale bohužel. Takže dáme a pánové, no. Je to 2-2 a my teda čekáme na poslední pátou hru mezi Stadionem a Mamutkem, kde teda Mamutkové zůstal mage, zatímco Stadion má pořád toho svého nešťastného Huntera. Přitom no. Teďka ten midrangeový Hunter je považovaný za jednoho z nejsilnějších. Stadion je jeden z těch opravdu kvalitních hráčů na české scéně. A jak je vidět, prostě když to nejde, tak to nejde. Dneska je stavě jak tupé všichni, koukám. To je vlastně pravda. Včetně nás, ty jo. Takže... Jo, ale tak my už jsme zvyklí, což o to. Přesně tak, takže... My teďko teda čekáme na tu pátou party. Já se zatím teda podívám, jakým způsobem se posunuli zápasy dnešního dne. Vzhledem k tomu, že už jdeme do hry, tak jdeme rovnou do hry a pak se podíváme, až jak to bude dál. Takže... Mamutko má tempomága, aspoň teda podle těch prvních třech karet, taky to může být variace na mechmága. Ne, je to tempomák. Tak tempomága jsme už dlouho neviděli na nějakém turnaji, který jsme my s Tulíkem komentovali a mě velmi zajímá, jak to obstojí podle proti midrange hunterovi, protože si osobně myslím, že midrange hunter teda ten balík totálně kantruje. Hele, ovšem, malej moment, podívej se na ty Arcan misilky, co přišly. Jo, takže by to byl... Volker. On by to vlastně mohl být ten agresivní mage, no. Takže by to mohl být midrange Waker, který právě hraje i ty Azure Drakey a hraje ty dražší spely. Zároveň občas hraje i Belchery. A staví si tu pozici takového kontrolu. Zajímavého. Něco jako ty Grim Patroni. Akorát, že na rozdíl od těch Grim Patronů, tak prostě on nekontroluje... on nekontroluje hru na základě jakoby minionů, on kontroluje hru na základě právě spelů. No jsem zvědavej, teda co z tohle vyleze. Já teďka přemýšlím třeba nad tím, co Stadion vlastně může zahrát. On teďka ideálně by si chtěl počkat jedno kolo a přes Queen zahrá Igwe Hornbow, ale je tady lákavý i třeba ten Scientista. Tohle je podle mě složitá volba docela. No jakmile necháš tempomágový tempo, tak... Tak víš, co se stane, že jo? Má tempo. No. A ten deck funguje. Ty chceš to zakládat nastavit třeba i pro Frostbolt nebo nějaký takový karty. A teďko nás zajímá, co Mamutkovi vypadne z portálu, ale ono ve tě hrát nebude. Wow. Missily! Je pravda, že portál pro něj znamená, že musí vytradit. Missilky mu dávají naději. Přesně takovouhle. Takže vypadá to, že ta naděje umírá poslední. Aby spíš nebyl Stadion ten, co umře první. Tak a teďka to nás zajímá, co dál. Mirror Entita aktuálně je horší, protože ve třetím kole většinou chodí právě ty Animal Companioni. Nebo zbraně. Zatímco Portal teda rozhodně dává nějakou šanci na třeba nějakého Tauntera. A je to target na my! Nejlepší Taunter na celém Azerotu! Tak tomu říkám value. Nula oh my fuck! Zlevněla 0 money, wow. Value town. Už jsme dneska viděli úplně všechno prostě. Jo, já myslím, že dneska to nemá chybu. No to není možný prostě tohle. To je bomba. Proklatě špatný kuře, potom přijde target dummy. Co přijde dalšího? Vyspa nebyla dneska ještě. To je fakt no. Ty jo, neuvěřitelný. No, já si myslím, že dneska to, ten stream stojí za to prostě. Já jsem teďka trošku zvědavý, jak to se tady udělá. Jestli bude tradit ty psy, nebo vytradí... Já už to vidím, vytradí. Chce tu tu secretu. Snake trapa mu dokonce padla. Tak to je dokonce... No, a když si myslím, že Mamutku asi nebude zkoušet tradit. Pro něj by to bylo hrozně nevýhodný. To znamená, že zjistí, že to jsou hadi. Ale tady už vidíme, že teda v stadionu hraje jednoho Houndmastera.
Tím pádem on teďka může v klidu zahrát toho Houndmastera. A dostane se k těm hadům. A ještě navíc vlastně může vytradit hnedka toho Houndmastera. Tak hnedka jsem zpátky, takže já jsem se z dvory nepodíval, on tam dal tu entitu, že jo? Takže ano. Teďko, ty, a to je dobrý, protože on může toho Houndmastera vytradovat tu 3-3 taunterem. A nebo taky nemusí. Nebo taky bude muset mamutku tradovat zpátky. A jak bude tradovat zpátky, tak bude muset rozbít tu snake trapu. Tak nakonec ne teda. Tam já si myslím, že Stadion se přesně bál toho frostboltu, který teďka přišel. Protože mamutko vlastně ví, co to je za tripu. A hrál by okolo toho a přesně ten frostbolt by mu v tomhle tom krásně pomohl. Oh, a ta freezing trapa, tak freezing. Ta je taky dost dobrá. Wow. A teďko teda Hafra? Nakonec zase Liok, dneska velmi oblíbený náš beast z České Lípy. Byl nejčastější milion, který tam padal, že? To byla bomba, no, to bylo fakt skvělý. Tady je vidět, že třeba Stadion nad tím pěkně přemýšlí, on by vlastně mohl navodit pouze freezing trapu a nechat donutit mamutka nějakým způsobem to řešit. Ale pro ně tohle je strašně dobrý, protože právě ten frostbolt teďka už nedává 4 damage přes draka, ale dává jenom 3. Tím pádem ho donutí hrát Frostbolt plus Pink. A zastaví mu tím celý kolo. Přesně tak. A nebo Mamutko teda vidí, že má vlastně obrovský damage output v podobě dvou Frostboltů a Fireballu. A bude se snažit to nějakým způsobem urašovat. Aha. Wow. A vidím na Fireballu 7? 6? Jo, tak to byla akorát chyba v grafice. To je dost agresivní teda. V každém případě, co teďka vlastně Mamutko potřebuje, aby upingoval Stadiona? By the way, to je to, co jsem říkal na začátku, jo. On se snaží dostat kontrolu nad runa pomocí spellu. A ne minionu. A je tady ten Waker, a teďko kam to půjde? Toho damage je tam opravdu hromada, který mu teďka může vysypat. I když jsem 3, 5, 7, no ne, je toho hromada. On vlastně nejsem si jistý, že bych ho chtěl hrát teďko, možná by dal nejdřív ten Flame Strike. Nicméně... To je vlastně pravda. Vidí to teda Mamutko jinak a dokonce to je i tak daleko, že boltuje toho Belchera, aby rozdal nějakou tu damage. A přijde ještě jeden bolt. Ne. Pěkné. Tím pádem on to teďka má vlastně nastavený na ten Flamestrike. Stadion teda přichází Kill Command, který si myslím, že bude chtít použít. Myslím si, že by měl právě z toho důvodu, že ten Flamewerker je docela nebezpečný. No, tak jestli tam stavím dávku toho booma. Ovšem ten boom je obrovský. Vezme si, že teďko ten Flamestrike dává 2 damage ještě plus. Jasně no. To je šílený. Ovšem, tak jako tak mu to vlastně teďka neřeší toho booma. On teoreticky může zkusit, pokud by měl jeho štěstí, tak tam nahodit nejdřív ty životy na tomu Flamewakerovi, což zase rozdá 2 damage někam. A kdyby to jo dobře vyšlo. Jo, takhle to myslíš, že by to šlo jako face, ideálně. Buď face, anebo by to řešilo toho booma, kdyby oboje šli do booma a pak jo. Přes Flamestrike. Vlastně tě, on tam může dát ještě tu apprentisu. Ale... A zahrát celou ruku. Kromě boltu. Jasně, může zahrát ještě apprentisu a kromě boltu to je celou. Jo, to je vlastně pravda. Tam podle mě nemá jakoby jinou možnost, jak to zahrát teďko. On teda přemýšlí nad tím, že by vytradoval toho Belchera a zabil to, ale to je podle mě hodně malá value a úplně jako zbytečná. Jo jasně, on počítá s tou snake trapou. No, tak to byla play, kterou jsme úplně jako nečekali, asi doli, jen tak. Ale vypadá to, že byla korektní. Wow, tohle bude bolet. Tohle bude fakt bolet. Protože Mamutko si sice krásně zbaví tím Frostboltem. Ale co s tou Hymenou? No, nic. Přesně tak, nic. On teďka vlastně zahraje s tady jenom Hymenou. Vystřelí, tím pádem nechá na jedenství HPčkách a příští kolo je to Kill Command, Hymen útok a je tam Little. Takže? No. Takže by Stadion na potřetí konečně vyhrál. Konečně to vypadá, že se mu to podařilo. Mm-hmm.
Nějaký názor Mary? No Mary říká, že tam je asi Little. Jo, asi jo. Takže Stadion teda vyhrává. Takže gratulace Stadionovi. Stadion těžce vydržel ten poslední win. Se svým midrange hunterem. Přesně tak, jdeme teda a uvidíme postup tohle hráče z ESUBY s tím, že nás zajímá, jak to bude dneska ještě dál probíhat. Hele, jeho další soupeř je Doji. Z týmu Inside Games. Přepínám kameru. A dál se teda podívám, je tam, počkat, to je top 8? Jo, to je top 8 už. Takže? Nekecám, to už je top, to ještě teda, top 16. Já to teda vidím tak, že my podcastíme ještě jeden zápas, tak jak po nás teda režije, s tím, že teda pak bychom to asi přerušili s tím, že osmička se teda bude hrát asi zítra, jestli jsem to pochopil správně. Takže jenom poprosím teď tak moderátora, aby mi řekli, jak to tak je. Koukám na to, co tam je za zajímavý ty. Takže v top 16 aktuálně je Stadion z týmu ESUBY, Doji z týmu Inside Games, Ladislav 86, kterýho já osobně teda neznám, nevím o koho jde. Karas jeho soupeř taky ho neznáme. Potom Karas, následně se teprve rozhoduje, jestli to bude Raidy nebo Ribo. A na ně čeká teda z týmu FNV, což nevím co je, Rybka Pipka. Skvělý nick. Další je Juzman proti Karolince. To je dost šílený. Karolinka teda dneska válí. To jako potom je tam Melane versus Soby. Z týmu Byte Gaming Soby. Melane z týmu Inside Games. Další se teda čeká na Matthewson versus Mirásek a na ně čeká Pardub. A potom hraje Slimerek versus Maty. Slimerek z týmu Envy. Jo. Já teďka teda ještě zmíním jako důležitou věc. Green z F-Sharks čeká na Fileho anebo Kulicha. Kuchtíka. Jo, sorry, Kuchtíka. Kulich někdo jde. Já se teda podívám jenom, jestli File jako jak hraje. Zkus se zeptat, no, jak jsou na tom, no. Protože hodí tam Fileho a Greena si myslím, že by nebylo od věci. 1-2 pro Kuchtíka zatím. Jedeme pro Kuchtíka. Takže já teď přemýšlím, jak to jako dneska ještě teda uzavřeme. No. S kým těžko to bude? Těžko říct. Buď můžeme prostě teďka už vyslat něco, co se hraje a dokumenti to, anebo teda počkat na někoho a vzít je teda komplet ten zápas. Já si myslím, že chceme komplet vzít ještě jeden zápas. Chceme těm komplet, takže já bych skoro počkal na toho Fileho, upřímně. Že bychom dali File versus Green, jo? Bo postup do topky. Další možnost je teda Raidy versus Ribo a na ně čeká teda Rybka Pipka. Aha. A okay. Nebo... Takže já si myslím, že dáme, že počkáme na Fileho. Protože Stadion jsme streamovali teďka, takže tím pádem to není úplně hodný, ačkoliv Doji třeba streamovaný nebyl. Ale tak třeba si to necháme. Já nevím, jestli zítra se to bude dokumentovávat, nebo jak to bude řešený, to asi myslím, necháme to až na domluvě. Myslím, že to asi úplně stíhat nebudeme, že jo, protože každý jasně má jakoby něco. Takže já se to teda podívat, zvolím na Fileho, já teda přepnu scénu teďko. A jenom si ještě přidám... zbývá mu Mák prej. A File teďko hraje Variora, takže já se akorát přidám toho druhého frajera, který hraje proti Filemu, takže toho Kuchtíka. Bajdavý hráč, který teda taky neznám upřímně. A jestli vidím, že tak on má Klantek Rising, takže typuji, to je Rising Esports. Aha. Typuješ to jako naprosto správně. Tady je opravdu trošičku škoda, že se to nestíhá dohrát ještě dneska, protože vlastně ty topky jsou úplně nejzajímavější, ale to s tím je taky spojený, to, že jsou opravdu nejdelší. A už je opravdu docela dost hodin. A tak to pohodě. Ale to bohužel se nedá nic dělat. V každém případě teda my jdeme teda rovnou do partie, kde teda File prohrává 1-2 proti Kuchtíkovi z Ryzenic Esports, což teda musí být hráč jako blázen. A mě upřímně teda zajímá, že... jo jasně, už to chápu. Takže File mu zbývá Control Warrior a pak Droid. A Milhouse! Wow, krásně, ještě navíc zlatý. Ať ho můžeš spektit, nebo to nejde? Já když ho takhle spektnu, tak mi to spadne, že jo? Aha, jasný. Já potřebuji invite od něj dostat.
Nicméně můžeme jakoby snadno odhadnout, že to je Mechmage, že jo, takže, a pozor, se Sky Ale Golemem. Ale je to ten starší se Sky Golemem, který je spíš jakoby víc domin range, než na tu agresi. Wow, každopádně je teda fakt mazec ten Mihawk, co Fire mu padnul, to je opravdu krásný. Já teda jenom řeknu takový malinký poznatek, když jsem posledně sledoval Faliho, jak streamoval arény. Tak Faliho 3 Flamestrikey, který když už měl dva vypotřebovaný a Paladin na něj tlačil další várkou minionu, tak mu krásně přišel z vršku, tak to je prostě dokonalý. Takže vidíte, File nejenom, že umí geniálně počítat a je skvělým hráčem, tak ještě navíc sem tam mu to krásně moc pěkně přijde. Jo, tak to třeba taky v podobě Milhouse. Tak to je taky čas jako úspěchu, jo. Přesně tak. Já se teda bojím dneska už něco říkal, potom se dostal pokrovače raket od Karolinky, jako, tak už jako neříkám radši vůbec nic, jo. Protože to mi dopadlo jako dost hrozně. Takže vypadá to, že ta partie pořád je jako docela v těžký režii kuchtíka. A hlavně on jak má tu mirror image tady nastavenou, že jo. Tak File toho moc nemůže udělat. No, počkat Mechmage s Water Elementálem. To je zajímavý, možná že to nebude úplně Mechmage, možná že to bude nějaký Portals online. Ona se asi vlastně hrála takový hybridní Mechmage Tempo Mage. Já si na to teďka vzpomínám, tak jako matně. Že něco takového tam vlastně bylo. On to byl takový midrange, který využíval síly mechů, ale zároveň tam měl právě takový jako kontrolnější karty, jako je třeba ten Freezing Elemental, no Frost Elemental, nebo jak se jmenuje. Water Elemental. Dokonce, paráda. Tak malý můžou třikrát. Taskmaster execute a doufat. Protože se tam může vypadnout úplně cokoliv. Přesně. A nebo to ignorovat, když vlastně Dead nemůže ignorovat. Deathbite a rozstřelit. To když už člověče bych to chtěl hrát takhle, tak bych to praštil tou zbraní a pak dal Taskmastera. No určitě. Ale ne, on to File vymyslel dobře, protože on předpokládá, že to vytradí a zbraní zabere dvojku. A tady má ještě navíc ten execute schovaný. Takže ve výsledku File samozřejmě to vyjde krásně. Tak koukám, že nepřímný. Větší Milhouse trošku přišel. Jenomže Fali má tady ještě jednu možnost, a to nahodit si Deathbite a zabít tu 5-4 a nechat si svoji 5-4. Je teda fakt, že za 5 to bolí. Ovšem Fali furt bude na 15. A je to tak, Fali to taky vidí. To rozhodně není vůbec špatný pro Faliho. No. Já bych řekl, že už jsme jako viděli asi lepší situace. Vzhledem k tomu, kolik má File teďko životů, tak si myslím, že to je docela jako... To, ano, těch 15 je málo. I to špatný. A hlavně on byl nucený zahrát ten shield block předtím, než mohl položit toho Chromaga. Takže už tady neuvidíme žádný další insane play, který jsme viděli třeba od Sylvana. Kdy si právě přes toho Chromaga potahoval dál a dál karty. Takže tady bych to pořád se jakoby kloním k tomu, že ta hra je dost vyvážená a uvidíme. Teď je teda Bajdovi napadla taková srandovní situace, že on položí Mechwarpera a dá na ně taunt a on nemůže pak se rozbít tou zbraní, ale musel tady dva Harrisna. On by pak musel rozbít zbraní o dva trojků a Harrisnem by ničil 3-5 asi jo. V tu chvíli. A nebo si to prostě nechá a pak tam dá na vlastně, pak tam prostě dá Archmaga a vytáhne se z toho další Fireball. Což si myslím, že jaký je vibe. Jasně, to je fakt to, jakoby tím kuchtík mu říká, hele, vytraduj to. No a podle mě teďko dáš Chromaga, že jo? Že půjdeš face, vytraduješ to, necháš tam 2-1 a dáš Chromaga. Jo, pozor, tak on dokonce si nechal tu zbraň, na to jsem úplně zapomněl. Takže právě než aby se tam nechal 2-1, tak si nechal zbraň a tak je to ta otázka, co přijde. Pokud totiž třeba přijde nějaká drobnost, jako je Armorsmith, a přijdu dva, tak by se mohl dostat právě z toho range přes toho Antonidasa.
To je pravda, to by mu mohlo hodně, hodně dopomoct. A hlavně já si myslím, že on teďko nemá kuchtík jako na výběr, on to tam položit musí, že jo? To je pravda, on teďka si fakt nemůže vybírat, protože když by zahrál cokoliv jiného, tak by to pro něj bylo hrozně nevýhodný. No vydám. Tak, a co přijde s Chromagem? Aramora Smith. Dámy a pánové, děkuji. Děkuji. V pořádku. Není problém, kdybyste cokoliv potřebovali zjistit, jsem tady pro vás. Tak, teďka teda je otázka, co chce File jako dělat dál, že jo? Jako Brawl asi nechceš hrát. Tady to je pro něj docela špatný, si myslím. Já si myslím, že asi se chce rozbít s tím Chromagem a dá zároveň ten byte, s tím je teda tam dá Smita a nahodí si ještě armor. On má kolik kuchtík? 12-13 damage. Když se rozbije, bude fire na 11 a pak bude mít plus 6. No, ale myslím, že tam v pohodě může dát Belchera. Že dá Smita a Belchera. No, to je otázka, protože tím se nastaví hrozně na Flamestrike, což samozřejmě jako nedá se předpokládat, že by ten mech hrál Flamestrike. Na druhou stranu taky se nedá předpokládat, že by mi hrál Water Elemental, že jo. Takže no, tady to je takový trošku risky, ale Fale asi ty armory opravdu potřebuje a těch 8 armorů je opravdu tasty. Takže Fale je na 18 armorech a teďko teda záleží, kam to půjde dál. Třetí Fireball přichází. Wow. A Fale si myslí, že to byla chyba. Ale on si dělal legraci. A on si jenom dělal legraci. Teda ten Fale, takhle nás zlobit. Tomu ještě vymaluju. No každopádně pro Kuchtíka hodně špatná situace. A to taková, že on teďka pravděpodobně bude muset zahrát jeden Fireball do Chromaga. Protože toho se potřebuje zbavit. No já se obávám, že z tohohle není jakoby žádný způsob, jak se dostat. A nebo pojede teda takhle jolo a bude doufat, že... V co bude doufat? Že se nedá armor up. Že si nedá rovnou. Alexstrázej a dokonce dvě. Jedna Alexstráza a druhá to je jedno, já jsem když obrácení, já to asi neřeknu. V jedném případě to léčí. Přesně tak, z tohohle si myslím, že Kuchtík už nevyleze. A pokud vím, tak to bylo 2-1 pro Faleho? Jo. Nebo 1-2? A teďko, no bylo to 1-2, teďko to je 2-2. Takže 2-2? Takže File mu zůstává ještě, tuším, že mi říkal, že má šamana? Já se podívám, co mi File psal s dovolením. Tak, File mi psal druida, že má. Druida a on má druida. Právě toho mágu. Jo. Druida proti tomuhle mágovi, to bude složitý. By the way, já bych to rád zmínil to, že pokaždý, když spektíme někoho, kdo má toho Chromaga, tak vždycky s tím úplně čaruje s tou kartou, jo. Což bylo všechno teďko. Tam vlastně, kdyby File mu z toho nevypadnul ten Armor Smith, tak by prohrál, v každém případě. A pak byla ještě jedna variace, kdyby mu přišla ta Alexstráza, tam mu přišla teda až později. Tak, dole už tě slyšíme. Ano, super. Ano, já jsem něco řešil, já se omlouvám. Tak. Startovní pozice jsou jakoby úplně jakoby běžný. Já bych teda ještě rád jenom řekl jednu věc, a to je to, že podle mě File je jeden z nejlepších hráčů druhé jakoby ever. Minimálně teda jakoby v rámci nějaké evropské scény, kde prostě to, co já od něj jako vídám, tak to jsou jako neuvěřitelné situace. Nicméně tomu matchupu to jakoby nějakým způsobem nepomáhá a záleží tady dost na tom, co hráčům dorazí do ruky jako takový. Tady je vcelku příjemný ten Innervate Shade, což je pro druhý dál hodně, hodně dobrý. Otázkou je, jestli si to třeba Fale nebude chtít nechat na toho keepera, který by tady mohl mít mnohem větší varu v příštím kole. A vidíme teda, že File nechce, jde tvrdě dopředu, hází tam Shade a nechá si ho buffovat. Já si myslím, že nemá moc na výběr, že prostě musel to zahrát. Kuchtík je teda docela smolně přichází ta entita, která duplikuje vlastně to, co hraje. Ale právě entita je totiž přesně to, kvůli čemu je ten matchup s tím droidem tak dobrý. Jo, jak droid hraje samý velký miniony, tak prostě, jestli chcete vyentitovat prostě cokoliv, že jo. Azur Drake je dobrý, i ten Keeper je dobrý pořád.
Přesně, jako ten druid, pokud tam nehraje zombičou, kterou by si tam hodil, aby se s ní junul, tak víceméně tam nemá co hodit, aby to pro něj bylo dobrý. No, příští kolo teda Fally může v klidu silence. Oh, Enchant of War. Na to ještě navíc. Dost možná Town City. To je dost důležitý. Wow. Takže keeper na silence toho scientisty, jasně. On teďko právě kuchtík ani nemůže hrát moc tu entitu, protože chce v tom čtvrtém kole hrát toho water elementála. A nebo jestli bude hrát entitu, jestli k tomu nezahraje nic dalšího. Ale tak tohle to je naprosto insane. Dva frostbolty, kdy teda on dokáže vlastně vytradovat tu shadu. On když bude chtít, tak vlastně může vytradovat kompletně celý board, nechá to čistý. A Fally vlastně na příští kolo zatím nemá co hrát. No teďka tomu matchupu už tolik nevěřím, jakoby pro toho mága, protože zároveň Fally má na ruce ještě toho Bigimantra, který může tradovat toho Booma. Jo. Všem tohle je krásný profil, tím, že přichází ten Valgr, tak on se dostane rychlejc na tu manu, kterou potřebuje mít. A teď půjde jenom o to načasování tým Mirror Entity, aby zabránila vlastně Fally mu v tom zahrát toho Ancient of War. Ale já si myslím, že ta přijde právě teďka. Z toho důvodu, že Kuchtík bude chtít nejpravděpodobněji pingnout 2-1 a zbydou mu 3 many, což je přesně ta Mirror Entity. Aha. Je to teda tak, možná trochu diskutabilní ten Water Elemental, který ho teďka už teda asi moc hrát nebude, ale Fally ví jako proti čemu hraje a ví, že musí tu entitu nějakým způsobem spustit. Problém je v tom, že Kuchtík má na ruce ten Bolt, kterým... Ajajaj, ta zombíčou, co přichází těsně po Mirror Entitě. Ta je smutná, no. Hmm. Nicméně, zase teda, abychom to úplně jakoby nezabili, Fally má pořád jakoby víc karet a má větší miniony. Takže určitě jakoby to není hra, která by teďko najednou skončila tím, že mu přišla pozdě zombičou. Myslím si, že ještě to bude hodně vyrovnaný. Tady je třeba pro Fally fajn, že on může zahrát celku beztrestně toho Enchanta. Enchant si myslím, že je taková trošku noční můra pro mage, který nehrajou polymorf. Pokud nemají vytvořený nějaký obrovský board, tak... A Kezan, to byla první entita? To byla první entita, no, je tam ještě jedna. Tak to je hodně důležitý. Já jsem teďka spíš zvědavý, jestli tam teďka přijde Silva, anebo Boom. Pak David, víš co je hrozně vtipný? My jsme přes ty Cookmaster ještě pořád nevěděli jako skoro žádný mechy, jo? V tom balíku, viděli jsme dva. Je pravda, že jich tam moc není, jo. Takže mě zajímá, co tam, kdy konečně uvidíme ten balík. No, tak teďka jsem zvědavý, jak to Fally vymyslí, protože tahle situace je celku peprná pro něj. Taková noční můra, tak. A hodit tam toho Ragnarosa a doufat, že nehitne Silvu, to si myslím, že není úplně playstyle Fileyho. On ještě může udělat jednu věc, a to je swipenout draka, vytradit Water Elementála, tím pádem Water Elemental bude na nějakých 7 HPčkách. A i když by ho Silva nasukradla, tak zůstane na dvou. Můžeš to taky udělat, ale že teďka se rozbije s tou Silvou a doufá, že se vezme tu zombičou. To by bylo taky ale to je tak strašně jakoby YOLO. Že na to pak jako prohráš tu partii, když to zhytneš špatně, takže to asi dělat nechceš. To není úplně ono. Tak a Fally se teda nakonec a jde do toho! Wow. A je to tam nakonec! A Fally mu to vychází, nádherný. Je pravda, že on je možný, že on by tu partii prostě už nemohl otočit, kdyby to takhle nezahrál. A ještě trefuje toho Water Elementála, takže krásně mu to jakoby vyšlo. Přesně jak jsi říkal, hráč může být dobrý, ale občas se potřeba mít prostě nějaký to štěstí k tomu. A tohle je přesně to štěstí, co člověk prostě chce mít. Nádherný. Já si myslím, že tohle bylo fakt dokonalé. No teďka ještě ten scientista, který mu vezme tu entitu. A ještě to vlastně celý swipeuje, že jo? No dobrá, tak tím pádem... Teďka je tam velký board. Jo, ještě vrat si myslím, že to krásně řeší. Ještě pro jistotu ten vrat. To je opravdu nádherný.
Já jsem říkal, já si teda upřímně myslím, že... No počkat. Počkat. 9 many, tím pádem, že on ještě Mirror Entity. Tak se to Mirror Entity vezme příští kolo, to je jakoby reálně... Přesně, jedno, já teďka vidíš, nad tím přemýšlím, jestli třeba nebude chtít hrát něco jako Shade, přesně Swipe a vrátnout. Jasně, Swipe. A on vlastně ani nepotřebuje hrát ten vrat, to je pravda, on si to může nechat na ty 3 damage, který dost možná bude potřebovat. No, a co na to Ragnaros? Nádherně. Fireball, no, to skoro vypadá, že Kuchtík bude teďka nucený. I když ne, on se nemusí bát toho, že ten Ragnaros tam je, on s tím může počkat. Teď možná fakt tradoval, jsme za to záleží jako na našich hráčích, co budou hrát. A teďko teda... Fajle je v situaci, kde teda buď to bude chtít hrát Mystika, Big Game Huntera a vrat, anebo dát scenária. Myslím si, že to je naprosto jasný, že jo? Jednoznačně. Dát někomu 5-8, si se nepletu. Uh-huh. Si není úplně ta play, co by člověk chtěl. Takže může v pohodě jakoby začít, on teďka akorát přešel asi v jakém pořadí to bude chtít udělat. Začne teda tím Mystikem, pak položí toho Big Game Huntera. To je 7 many. A on zase ani nemusí vrátovat, když se mu nebude chtít. Přesně tak, no, on si to může ještě i nechat v klidu. Tak, a teďka se zvědavý, jestli Fali bude útočit nebo nebude, protože je tam reálná hrozba těch bomb, že mu se střelí, aniž by z toho měl valu. A přijde ještě trade bomby nebo půjde face? Přijde trade bomby a co bomba? Jo, Ajajaj, trošičku se střelený. A další bomba? Ty blál, tak to jsou docela jako brutální bomby tohle. Já teď jenom můžu jako říct jednu věc. Já si myslím, že Kuchtík měl minulý kolo pinkovat toho Ragnarose. Že by ho teďko mohl zabít. A kdyby teďko zabil toho Raga, tak podle mě ještě úplně v pohodě má možnost tak to do té hry vrátit. On teďko teda musí pinkovat tu Shadu. A on to nemůže na Tondu. A bude muset zahrát Fireball na toho Raga. Což je docela nemlý, on vlastně teďka je v takový tý patový situaci, ve který se většinou ocitá ten druid. Že vlastně nemá co zahrát kvůli Mirror Entitě, ale najednou ten Mage nemá co zahrát kvůli Mirror Entitě druida. To je docela komická situace. No. A tohle vypadá hodně špatně pro Kuchtíka. Clockwork. Tak to je krásný. Clockwork je perfektní v tom, že zároveň dá ještě spare partu majiteli pro toho Antonidase. Nicméně my víme, jaký jako má file board a myslím si, že tohle to je konec hry. Další kolo má minimálně 8, 13 nějakých, no má 15 v každém případě, takže je to reálně úplně jedno. Jo, takhle, nemusí. Když mu vypadne z toho Clockwork Nomata Freezing spare parta, tak ještě tam, jo takhle, tak on se nepingnul, tak pak je to vyřešení. Já myslím, že bude jakoby pingovat toho svého Clockworka, aby zahrál tu Freezing partu, takže už je to jakoby jedno. On tam teďka toho Antonida se prostě musí hodit, jemu vlastně nic jiného nezbývá, on ho musí obětovat. Bohužel tam není jiná možnost. No, teďka teda pravděpodobně přijde vrat. A já si myslím, že on má vlastně dva vraty. Aha. On vlastně vrat a tím pádem má lidl. Ok, takže vypadalo, že ta Fajly postupuje do top 8 a přes Kuchtíka se teda zajišťuje to místo, které mu dá docela zajímavý, docela jako těžký zápas. To ještě není top 8, ne? On teď pere top 16 teďka. Já se podívám na bracket. No jasně, Kuchtík byl top 32. Tak co mám, tak top 16. A tím pádem my jsme teda říkali, že ještě uvidíme, že bychom dali jeden zápas.